Ahoj děcka, já jsem se rozhodla, protože už mě to tady ty kroužky nebaví bez vás, tak jsem se rozhodla, že zkusím jako tady mocnou indiánskou sílu, jo, že vyzkouším ty indiány, jestli náhodou nezdí, jakoby nevyvolám tu atmosféru, aby už konečně jsme mohli chodit do kroužku, aby jsme mohli chodit do školy. To se asi některým mě jako líbí, že jste doma ze školy, ale třeba do těch kroužků, aby jsme mohli aspoň chodit. Takže mám tady pár pomůcek. Zkusím to, uvidím, jaká bude ta reakce. Takže já se budu soustředit. Pořád nic. Nic. Ještě se podívám na čísla. Čísla. Dneska je. No tak to jde zase nahoru. Tak to nepomáhá. Ty Verčo, ale to není možný. Teď ti indiáni, já jsem si o tom tolik načetla. Mám pravý indiánský prostě nástroje, bubínky. To je řechtačka, která zastraší i jakýkoliv vír, který prostě kde by byl. Jo? A nic. To nefunguje. Tak já nevím, nechybí mě něco. No já možná něco, počkej, něco ti tady... Počkej, já už vím, Verčo. Verčo, už to vím, jak jsem to teďka přišla. To je jasný průšvih. Já nemám totem. Já bych měla totem, jo, a budu kolem něho tady chodit. Tak to bude v pohodě. Já nemám totem. Tak co s tím budem dělat? Ne? Tak budem uříznout nějaký strom a musím... Ne, to není ze stromu ty totemy. No tak jsou vyřezávaný, ale to nezvládnem s dětskama. Si vezmi, že mám 27 dětí v keramice, kde já uříznu 27 stromů. Jo? To jo, to bychom ničili přírodu, to ne, že jo? Proč, ale musíme s tím něco dělat s těma číslama. Tak počkej. Keramika. Uděláme to z keramiky, když jsme v keramice. Jo, uděláme totem děcka, pojďte, vás zavedu do keramiky, uděláme totem z keramiky, tak pojďme. Tak, ocitli jsme se najednou v keramice a já už mám tady takhle předvyrobený totem. Kdy oni samozřejmě ty totemy byly větší, měly různé to, jakoby to členění, mělo nějaký důvod, ale my si uděláme ten totem takovýhle menší keramický, akorát teďka kolem mě ještě nemůžu tančit, protože není hotový. Jo? Zaprvé ještě není vypálený, ani ještě není naglazovaný, takže my teďka budeme vyrábět, potom budeme glazovat a potom, až ho budeme mít doma, tak budeme tančit, děcka všichni společně, aby jsme už konečně teda něco udělali s tím, aby jsme mohli chodit do těch kroužků. Souhlasíte? Slibujete? Tak paráda. Takže já si ho položím tady bokem. Tak. A budeme potřebovat ruličku. Tu dostanete v balíčku. Bych náhodou zapomněla, tak jsou to dvě toaletní ruličky na sobě, protože já, jak tady mám ty hlavě úplně jiný věci, tak se může stát, že vám tam občas zapomenu něco přibalit. To nedělám schválně. A kdyby teda náhodou, tak dvě ruličky si slepíte na sebe, ale já na to budu teďka intenzivně myslet a Verča mi to určitě připomene. No, budete potřebovat zase klasika vidlička, buď teda váleček, anebo tu skleničku a špejly. Hlínu, jak jsme si ukazovali, jak ji udržovat, tak já ji mám takhle zabalenou z minula. Rozbalím, hadru můžu hodit do umyvadla. A teďka ta hlína je taková lepkavá, jo, protože byla zabalená v té hadře, tak je teďka musím trošku rozpracovat. Klidně ji můžu spojit dohromady. Ona bude chvilku lepit, ale jak se rozpracuje, tak potom už bude krásně se z ní dělat. Tak, tím, že ji takhle zboucháme dohromady, tak vlastně ji nemusíme ani nějakým způsobem škrabat. Tak, teďka uděláme plácku. Teď ještě váleček ne, ještě máme moc velkou placku. Dneska jsem dneska asi málo obědvala, já nemám nějakou sílu. Tak, zase otočíme. Ne, zkusím zrychlit. Tak, a teďka už si bereme na pomoc váleček. A válečkujeme. Pozor, musí se nám tam vejít tahle šablona. Jo, takže ještě zaprvé vidíme, že je to hodně tlusté. To víme, že to na ten prstík. A za druhé se nám tam ještě nevleze šablona. Děláme to z celého toho kusu. Je to vlastně ten čtvrtý kus, co vám zbyl té hlíny. Pokud se náhodou stalo, tak jako třeba u krytinářů,
že si z toho něco vyrobili, tak napište, já vám tam přihodím obalík víc, jo? Tak, teďka si to položím, dám si to hezky doprostřed, vypete mi čablonku, já to mám takhle zohýbaný, ale vypete mi čablonku ustřiženou a vyřízneme. Tak, klidně můžete až do krajů. Odděláme hlínu, tak budeme vyrábět. Tak a máme hotovo, odlepíme. A vlastně dáme si to jako na vysoko, jo, před sebe na vysoko. Toto je ta menší strana, toto je ta větší strana. Kdo by nevěděl, co je menší, větší, tak si to může vyměřit. Špejlička kousek a tady vidím, že mi chybí kousek špejličky. Toto je delší. Zahladíme jenom krajičky nahoře, na té kratší stěně. Tady dole nemusíme, na bokách nemusíme. No a začneme vyrábět. Prvně, co uděláme, tak si rozdělíme takhle na třetiny. To znamená na tři díly. Ale jenom lehučko tou špejličkou. Nesmím moc mačkat, jinak bych to rozlomila. Tak. A udělám si hady. Dám si to bokem a budu si na hadře, na desce koulet hady. Rozmačkám v rukách, ukoulím. Připravím si takhle víc hadů, protože spousta těch obličejů se skládá z hadů, takže si klidně můžu nachystat víc. Děcka, ne žádný tlustý. Já to budu dělat na stole, aby se tam nevlezlo. Tak, ještě si udělám jeden. Ale zase ne moc tenký, ne? No, tak takový děcka akorát něco jako malíček, jo? Kdyby to bylo jako palaček, tak by to bylo hodně tlustý, ale něco jako malíček. Tak, hlavně, aby to nebylo, že uprostřed snědli myš. No, teď si naškrabu a rozdělávám si, vlastně teďka dělám to členění toho totemu. Tak, naškrabu si. A naškrabu samozřejmě i toho hada. Nestačí udělat jenom toto, to by bylo málo, musím chvilinku si s tím pohrát, i když už se těším na to, jak bych vám ukázala, jak budu dělat ty obličeje. Ale obličeje můžu dělat klidně hned, ukáž? Dobrý obličej, ne? Tak, máme to a ještě tady dole si to uděláme. Tady dole jsem vám to zapomněla říct, naškrabeme. Tak, had mi nezbyl, znamená to, že si musím tenhle krátkej, využiju ho na něco jiného. Nezapomínejte namáčet, ať vám to opravdu drží. Tak, teď máme předpřipraveno. A teďka ještě, než začneme vyrábět ty obličeje, nebo dělat ty obličeje, tak si uděláme dno, jo? Aby nám zbyla hlína, aby jsme s tím počítali. Takže utrhneme si kousek hlíny. Je to asi tak do dlaně. Uděláme kuličku. Tak. Uděláme placíčku. Pozor, když se bude stávat toto, že to rozpraskává, zamazávejte to. Ano, troška vody zamazávám. Budete mi trošku jinou hlínu. Já jsem si vzala to, co tady máme zbytky. Budete mi takovou tu kamínkovou. Tak, máme to připravené. Mělo by to být větší jak ta rulička. Super, je to větší, mám to připravené. Teď máme nachystáno kolečko, totem. A teď začneme dělat ty obličeje. Já vám teďka nebudu ty obličeje tam škrabat, budu je jenom pokládat. Ale vy, jestli chcete, aby vám drželi, tak je dobře škrabte. Jo, jinak byste tady na mě koukali přes hodinu, jak tady si to užívám a škrabu, protože by mě to jako drželo dobře, tak jak tenhle. Ale já, protože chci, abyste to viděli rychle, tak to prostě udělám takovou jako rychlovkou. Jo? Ale vy to samozřejmě budete škrabat. Tak, obličejíčky, záleží na vaší nápaditosti. Můžou to být pusinky, motané oči, nosy můžou být různé druhy a já vám třeba ukážu tady tenhle nos a ukážu vám nějakou pusu. Tak, pusu vám můžu klidně ukázat zase hned. Tak, pusinka může být takto, samozřejmě naškrabaná, přidělaná. Můžou z ní klidně koukat i zoubky. To záleží na vás. On vlastně každý ten kousek toho totemu má nějaký význam.
Tak třeba tady toto bude pro mě takový upír, který bude vysávat pryč všechny ty negativní energie. Oči mám dlouhého hada, kterého takhle smotám k sobě. Můžu třeba udělat takový točení a takhle semka přidělám oči. Zase všechno musím naškrabat, to je jasná věc. Nos, tady mám hlinu. Nos udělám, tak já tady u tohle udělám takový obyčejný nos, jenom takhle, takto a přiškrabe se nos. Ano? Můžete udělat tvářičky, můžete udělat cokoliv. Potom další obličej, jenom abyste viděli, jak třeba se dělá ten nosanec, ten velký, tak to je kulička, placička. A teďka prstíky musí tak jako vymačkávat, pracovat. Zase praská hlína, opice jedna. Budete mít ale fakt lepší hlínu, nebojte. Nebo máte už lepší hlínu. No a ten nos zase na škrabu, tady takhle na škrabu, kde vidím, když to tam položím, mně se to tam lehce otiskne a uděláme takhle nosan. Pusinku pod tím můžete třeba udělat, já nevím, takhle. A zase oči můžou klidně přečuhovat přes totem. Může být jedno oko, druhý oko. No a tady na vrchu je ještě dobré si to dozdobit takovým nějakým ukončením, protože já tam mám takový jako to obočí výrazný. Takže zase had. Uděláme hada. Tak. A naškrabete a vlastně takhle to obtočíte. Obtočíte u těch očí. Tak. Jo? Takhle to máme. Všechno dozdobené, budete mít samozřejmě i tady, tady si zase vymyslíte jiný obličejček, může mít otevřenou velkou pusu, může mít jenom placatou pusu, to prostě si uděláte, děcka, jak vy budete chtít, používejte k tomu třeba vidličky, že tam označíte ještě ty oči, můžete to klidně i dozdobit tady po těch bocích. Tak, a když to budeme mít celé hotové, tak ještě nepřiděláváme tady ty křídla, ty až budeme mít to postavené. Takže prvně, co uděláme, tak teďka si to kousek posunu, tak si naškrabeme tyhle boky. Ale ne nahoře, ale opravdu jenom boky. Teď to bude docela složité, poprosím u menších dětí, to postavení vlastně toho výrobku je potřeba, aby rodiče trošinku pomohli, to bych já i pomohla dětem tady v kroužku. Ale starší, co chodí už díl, tak by to zvládli úplně v pohodě. Teďka mě bude všechno odpadávat, protože jsem to tam neškrabala. To podle toho poznáte, jak jste poctivě pracovali. Postavím a vlastně udělám písmenko U. To jsme dělali už i u té vázičky. Jo? Teď už to krásně drží. Přiděláme semka. Drče, to musím posunout kousek blíž. Přiděláme semka, mě už teda všechno padá, protože opravdu to nedrží. Tak, to neukazuje, že to padá. Takhle zatočíme a vlastně musí se to jako toho květináče potkat takto. Ne takto, ale takto. Tak a zahýbáme. Spojujeme. Až to všecko takhle pospojeme, ono je dobré potom vzít takhle prstičky a takhle to jakoby zaštípnout. Tak to zahladíme. Je to větší, beru jenom tady takhle, je to větší jako ta rulička, schválně, aby jsme tu ruličku potom mohli vydělat. Teď ji tam zatím necháme, ale jak skončí vyrábění, musí se vydělat. Už mě spadla i nos. Tak, zahladíte hezky, trpělivě, spojíte ty pásky k sobě, můžete tam domodelovat, vidíte to, že jsem byla netrpělivá, mě tady upadl. Tak, a máme hotovo. Teď se koukejte, co mi z toho zbylo, když jsem takhle lajdačila a neškrabala jsem. Tyjo. To je co? Tady jsem si to ale jako fakt teda užila. Tady jsem to udělala hezky. Jo, tady jsem se fakt snažila. Teďka nás ještě čeká přidělání toho totemu tady k tomuto. Tak, naškrabu si tady tuhle kuličku. To je, aby to nepropadávalo. On se třeba ten totem dá potom používat na nějakou suchou vazbu. Potom to vezmete do ruky, když jste všechno dobře předělávali, nemusíte se ničeho bát. A
tady dole celou tu plochu, i to, co jsme tady přidělávali toho hada, naškrabete. No a přidělá se. Tak. Ono, když to uděláte větší, přečuhuje to, když to uděláte takhle, je to zároveň, to je úplně jedno. Jo, hlavně, aby to nebylo menší. Teď, když to zvedneme, krásně to tam drží a je to plošinka na to, aby jsme to tady podepsali. Každý tím svým číslem, které jste dostali při prvním balíčku. Já mám 100, aby náhodou jsme to nepopletli. Tak, a poslední věc, co vlastně tady u toho totemu chybí, jsou ty křidílka. Tak, křidílka si můžeme vytvarovat, buď že uděláme placku a vyřízneme, nebo uděláme hada, který bude takhle zatočený, rozplesklej, srovnaný a rozříznutý takhle na půlku. Jo, takhle na půlku. A měli jste i vršek od Fixy, nebo máte vršek od Fixy, můžete si ozdobit, já si to ozdobím třeba vidličkou, protože tady vršek nemám. Nezapomeňte, že to bude vidět z obou dvou stran, takže můžete nazdobit i tady. No a teďka to je další věc, že toto potřebujeme, aby opravdu důkladně drželo. Takže naškrabeme tu plošinku. Naškrabeme i to místo, kde to budeme dávat. Já teď nevím, jak jsem to tady myslela. Nevím. Tak třeba tady. Ale děcka, opravdu důkladně, dívejte se, jo? Nemůže být úplně moc velký bahínko, ale prostě škrabat důkladně. No a přiděláme. Ruličku tam stále máme. Tlačíme proti tomu. Kdybychom jenom tlačili, mohli bychom to shodit. Takže vždycky prstík dovnitř a uhladit kolem toho. No a takhle přiděláme i to druhé. A až budeme mít přiděláno, zkontrolujeme, jestli nám všecko drží. Jo, vidíte to, mě to, já jsem v pohodě, mě to všechno drží. Jo, mě to drží, je to dobrý. Tady mě to vůbec nepraská. Super. Děcka, dělala jsem to poctivě. Tak, vyděláme pryč tu ruličku. Jenom tu ruličku musíme opravdu vydělat, protože když bychom ji tam nechali, ten výrobek se rozpíná a mohl by díky tomu, on se trošku jako nerozpíná, ale zatahuje právě, on se smrští a mohl by díky tomu, že tam zůstane, se roztrhnout. Takže tu ruličku musíme vydělat a necháváme schnout. Jo? Tady, když se podíváte, tenhle výrobek jsem dělala před týdnem, a ten opravdu drží. Všecko jsem tam krásně škrabala. Můžete dodělat uši, tvářičky ještě. A potom můžete to právě využít, až to budeme mít vypálené, že si tam třeba dáte. Ale jako suchou vazbu, ne kytičky, které budou potřebovat vodu. Jedině, že byste to dali do nějaké ještě skleněné, takže by to jinak proteklo. Jo? Takže přeji vám, ať se vám to ten podaří. Ruličky jsou vzácnost, ty si schovte, anebo nám je vraťte, protože takovýhle dlouhý na takový tvoření těch zase tolik není. A jenom ještě koukněte, pojďte kouknout, jenom že jsem měla pravdu. Ta rulička tam byla taky úplně volná a teďka já tam nemůžu pořádně ani, jo, nejde tam nacpat. Takže tady vidíte to, že v pohodě a po týdenním schnutí to nejde, jo. Tak opravdu, jak dokončím výrobek, oddělávám ruličku pryč. No a až budeme mít vypáleno, tak si dáme nějaký znamení, pošlu ho tady nějakým kouřovým signálem, zatančíme a doufám, že se potkáme co nejdřív v kroužku. Tak se mějte. Ahoj!